Jeden mám. Proč má to listí tolik barev, Flope? To proto, že je podzim. Stromy se už připravují na zimu. Oh. Hotovo! Oh. Můžeme si ho vyfotit? Jasně. Dojdu pro telefon. Wow! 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 Ukážeš mi tu fotku? Mhm. To je můj dinosaurus. Ano, je to puntíkosaurus. Flope. Ajej. Můžu nakreslit dalšího? Dobře, ale musíš si pospíšit. Začíná pršet. Ne, můj dinosaurus začíná mizet. Ano, začíná, protože prší. Zajdu pro deštník. Tak. Ne. Bingo? Ty ho zakryj tamhle. Nemůžeme toho dinosaura ochránit na věky, Bingu. Vždyť prší a křída si s vodou nerozumí. Ach jo. Celý dinosaurus se nám pod naše deštníky nevejde. Ach ne. Pojď sem, Bingu. Hele, Flope, ocas už je pryč a teď i nohy. Už přestává pršet. Ale můj velký dinosaurus celý zmizel. Ano. Já chci, aby se sem vrátil. Nemůže se vrátit, Bingu. Byl přece z křídy. Ale budeš ho mít navždy. Vyfotil jsem ho. Vzpomínáš? Jo. Hele, Bingu, zůstalo tady to dinosauří oko. Teď už to není oko. Ne? Na. Je to puntíkosauří vajíčko. To ano. Dobrá práce, králíčku Bingu. Venku pršelo. Obuj si holinky, Bingu. Ahoj, holinky. Mám tu pro vás práci. Ahoj. Ahoj. Musíte se mnou ven, abych měl nohy v suchu. Přesně tak. Tvoje nožky tam budou pěkně v suchu. Připraven? Jo. Připraven. Tak jdeme. Počkej chvíli. Tak jo, Bingu. Teď můžeš ty odpadky vyhodit. Fuj. Odporný zápach. Ano, odpadky můžou být odporné. Pojďme zavřít to víko. Flope, ještě si tam nevyhodil tvoje odpadky. Tyhle do popelnice nepatří, Bingu. Tyhle se recyklují. Co je to recyklovat? No, některé věci se nemusí vyhazovat. Můžou sloužit dál. Třeba tahle lahev. Je celá pomačkaná. Jo, ale dá se z ní udělat nová plastová věc. Třeba hrnek. Jako ten můj s tučňákem? Ano, přesně tak. Chytrá lahev? To ano. No a co bude z tohohle, Flope? Možná žekbelí? Nebo štětka na záchod? Budeš štětka na záchod. Ano, tyhle věci mají štěstí. Tak pojď. A musíme jít domů, Flope? Mým holinkám se tady líbí. Cak, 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 cak. Dobře, Bingu. Moje gumáky chtějí jít tudy. Jasně. Čka. Málem jsme byli promočení na kůži. Jsme obři a máme na sobě obří gumáky. Nemůžeme se promočit, Flope. Dum, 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 dum. Zelený králíček znamená... Dí. Tak pojďte, obři, pokuste se nerozmáčknout žádná auta. Koukni na ty kaluže, Bingu. Je, spousta kaluží. Já jsem obr. Sulo, koukni na tuhle. Pozor, dokonce i obři se můžou promočit, Bingu. Hele, Bingu, já se v té kaluži vidím.
Koukni. Já tě taky vidím. Pocákám tě. Cák, cák, cák. Malá loďka. Já ji dostanu. Pozor, lodičko. Blíží se obr. Cák, cák, cák. Ho, ho, ho. Bingu, našla jsem tu největší kaluž. Pojď sem. Oh, tahle je největší. Cák, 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 cák. Ne, tahle ta je mnohem větší. Cák, cák, cák. Jupi. Je. A tohle je ta úplně největší kaluž na světě. Bingu. Je. Opatrně. Bingu. Oh. No fuj. Je studená. Jsi v pořádku, Bingu? Nelíbí se mi být mokrý. No, dokonce i obři se můžou promočit, Bingu. Na zdraví. Jsi v pořádku, Bingu? Ano, pojďme k té sule. Dobře. Moc se těším. Uf. Venku je strašná zima. Budeš potřebovat bundu? Dobře. A pak už můžeme jít k sule? Chci si hrát a dát si housku s mrkví. Jistě. Na zdraví. Potřebuješ kapesník? Ne. Možná opravdu potřebuješ kapesník? Tady. Tak a je to. Tady. Pojďme. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na. Ale Bingu, ty úplně hoříš. Nejsem si jistý, že jsi v pořádku. Nic mi není. Ale jsi celý usmrkaný. Nejsem usmrkaný. Pojďme k sule, Flope. Nejdřív ale musíme chytit všechny ty usmrkané bacily. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Tak, a teď už můžeme jít k sule? Mohl bys předat své bacily sule a ta by mohla chytit na chlazení. Půjdeme někdy jindy. Ale já vážně chci jít k sule. A dát si Aminu housku s mrkví. Je mi líto, Bingu. Je potřeba, aby sis odpočinul a zůstal doma. Ale ne. Na zdraví. No tak. Hezky se zachumlej do deky. Děkuji. Není zač. Hobbit. Flope? Dobré ráno. Dal by si snídani? Ano, prosím. Ano, prosím. Dobrá práce, Bingu. Zníš nějak zvláštně, Flope? Není mi moc dobře. Proč? Protože mě bolí v krku. Chudáčku, Flope. Dávám si med s citronem, to by mělo pomoct. Taky jsem to tak pil, když jsem měl chřipku. To ano. Pořádná porce citronu. A pak troška medu. Můžu se o tebe postarat, Flope. Děkuju, Bingu. Pojď se mnou. Dobře, Bingu. Musíš si lehnout tady na gauč. Neboj se, Flope. Za chvíli ti bude líp. Na, polštářek. Děkuju, Bingu. A, potřebuješ deku. Teď už jsi v teple, Flope. To ano. Pěkně v teple. Už to mám. Brná! Tady je Hobbity. Pomůže ti, aby ti bylo lépe. Ahoj, Hobbity. Už tě v tom krku bolí trochu míň? Zatím ne, ale je mi lépe. Pořád zníš zvláštně, Flope. Ta bolest v krku neodejde hned. Už to mám.
A hopitý vrn a osamělý salát. Mám ti teď přečíst, Bingu? Ne, musím ji přečíst já tobě, protože se o tebe starám. To by bylo skvělé, Bingu. Nedaleko za rohem jen kousíček se Sulou si dnes hraje králíček. Koukám se jak můžu a vidím něco červeného. Je to ten list? Ano, je to červený list. Dobrá práce, Sulo. Teď já. Koukám jak můžu a vidím něco žlutého. Tvoje boty. Ne, hlupáčku, ty jsou zlaté. Strom se žlutým listím. Ano. Sulo, jeden mám. Proč má to listí tolik barev, Flope? To proto, že je podzim. Stromy se už připravují na zimu. Vidíš, listí mění barvu a padá ze stromů na zem. Taky jsem chytila podzimní list. Pojďme najít další podzimní věci. Jo! Já něco najdu. Jo, já taky. Koukám jak můžu. Je tohle podzimní věc, Flope? Ano, Bingu, to je. Něco kulatého. Žalud. Jo, žalud. Dobrý postřeh, Sulo. Další. Žaludy sem padají z dubu. Tak se připravují na zimu. Ano, Sulo. Hele. Raz, dva, tři. Já jich najdu spoustu. Já dojdu pro jeden tamhle. Dobře. Do toho, Sulo. Rychlej, Bingu, rychlej. Koukni na mě, Amo. Pojďme vylézt na ten strom. Počkej na mě, Bingu. Děkuju, Flope. Koukněte na mě. To se podívejme. Jsem král světa. Tohle dokážu taky. Nemůžu tam vylézt. Tudy ne, Sulo. Tudy. Dobře. Musíš najít větev, za kterou se chytíš. Kde? Podívej, vidíš? Tamhle. Tak dobře. A tamhle? Dobře. Si dej nohu. Jo. Aha, takhle to jde. Ano. Jo. No to se podívejme, Sulo. Už jsi nahoře. Jsem královna světa. Ano, to jsi. Tak pojď, Sulo. Celý se vyklad. Dokážeš to. Takhle. Bingu, vypadáš jako housenka. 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 Podívejte, co jsem našla. Dvě rozesmáté housenky na spadlém stromě. A teď řekněte housenka. Housenka! A teď vylezeme na skákací strom. Ty jsou ale moje, Bingu. Ohňostroj! Podívej, Bingu, to by mohla být pěkně hlasitá rachejtle. Kde? Kde? Tamhle, podívej. Tam nad stromy. Já nic nevidím. Flope, pojďme prosím ven. Neotvírej ty dveře, Bingu. Pustil bys ten rámus dovnitř. Ale já chci vidět ty rachejtle. Ne, Bingu, jde z toho strach. A já se nebojím. Ale nemáš chrániče uší. Ne, ano. Ne. To jsou ale hlasité rachejtle. Potřebují hned chrániče uší. Pojďme ven. Já raději zůstanu tady v tichu. Výborný nápad, Sulo. Zůstanu s tebou.
Dobře, tak pojďme. Juhu! Bum, bum, bum! O páni, to bylo vážně na hlas. Jsi v pořádku, Bingu? No, ano. Bezva, tahle se mi líbí. Oh. Juhu!